Nesou hlasy vlků z hor. A Majdalenka jde mít prádlo k řece. Kolem ní teďka budeme plout. Kolem ní teďka budeme plout. A teď už zbývá jenom pár úsměvů do rodinného alba, který si na police vystavím rád. A pak přijde šaman indián, sedne kous kampování palba a možná nás zaveze ještě dál, ještě dál. Jestli pak vůbec vyjde měsíc z Gotramu a my to všechno budeme mít za sebou, bedně se kouknu na zajímavou reklamu. Doufám, že se v ní nesklamu. Doufám, že se v ní nesklamu. A teď už zbývá jenom pár úsměvů do rodinného alba, který si na police vystavím rád. A pak přijde šaman indián, sedne kous kampování palba a možná nás zaveze ještě dál, ještě dál.
vybrát. A pak přijde šaman indián s technikou skalpování palbám a možná nás zaveze ještě dál. A nás stará loďka veze dál, plameny nás bijou do očí a z dálky slyšíme příjemný hlas. Možná jsou to sirény ze severních plání, ale my teď nemáme čas. Kam asi ty vlaštovky na nebi, vlaštovky na nebi, vlaštovky na nebi odletí. Možná, že jednou přijde den, kdy slunce zasne naši zem. Kratí, já cigarety. Přijde čas, kdy nebude moci říct, tak zítra zas. Tohle není doba na pohádky. Pod postelí zakopnutý a světlem opuštěný. Je váš názor na nahrávání? Tak je to být jasný. Já myslím, že to bude mít velký zhlédnutí na Facebooku a na YouTube, že s tím prorazíme do světa. Děkuji, děkuji.